Wow, je tady nový video! Jak už jsem řekl na začátku, máme tady konečně nový video. Dneska si rozbalíme dopisy a ukážem si výkresy, které jsem dostal na akci For Fans, které jsem se zúčastnil. OK, vím, že to je trošku moc pozdě, ale já už jsem tady to video natáčel jednou, natáčel jsem to u Stradey. Mělo to být fakt super, akorát, že já blbec jsem to omylem nějak přenastavil a natáčel jsem to v jiném formátu a fakt by to bylo na hovno, protože by to nebylo taky, kdybych to ještě roztáhl v tom Sony Vegas, tak by to nebylo tak vychytaný, jako to je třeba teďka. Ještě bych chtěl zmínit, jak jste si všimli, tak mám jiný pozadí, mám takový černý pozadí, mám tady, já vám to ukážu takhle. Tam bude vidět, že to je prostě černý plátno a když jsem takhle, tak je to vlastně světlo zaostří na mě, takže to vypadá, kdyby za mnou nic nebylo, teda doufám. Pokud by se vám tady to pozadí líbilo, tak ho můžu používat u každý pošty pro FreeScoota, protože si myslím, že by to byla taková dobrá změna a každý by hned třeba podle obrázku, kde by poznal, že za mnou je černý pozadí, tak by hned poznal, že to je pošta pro FreeScoota a může tam být třeba jeho dopis. Tak si myslím, že se na to můžeme pustit a jdeme na to. Jen taková suvka, pardon, že pořád tluskám, já to mám dneska nějak ve zvyku. Takže na For Fans jsem dostal takhle, vidíte, jeden výkres a dva dopisy, ale jelikož už jsem to jednou dělal, tak vím, že tady v té obálce je ještě jeden výkres a dopis, tak se na to podíváme. Jako první si tady ukážeme tento nádherný výkres. Vidíte, je mi to fakt podobný, mám tady dokonce takový ty sluchátka, vám je hned ukážu. Co to tady ty sluchátka? Já to mám připojený k počítači, takže to nemůžu víc toho, takže vidíte tady modrý a červený sluchátko. Takže vlastně to tam mám tady taky namalovaný, jinak fakt jakože podoba libová, mám tady napsaný FreeScoot a je to od Teresky, takže děkuju Teresko, moc ti fakt děkuju, jsi zlatíčko, děkuju ti, že jsi mě takhle nádherně nakreslila. Jdeme na další dopis, ježiš, mě nějak přeskočil hlas, ne? Jako další si rozbalíme tady tu roztomilou obálku, tady vidíte FreeScoot, Freeform, srdíčko, je to nádhera, tady ještě máme ilumináty a růži a čusík, takže jdeme na to. Tak, já budu dělat jako, že jsem překvapený, že nevím, co tam je. Je, to je krásný, tak to jsem nečekal. Takovejhle nádherný dopis, tady vidíte. Tady jsem jako, že já, to mám být taková, ten chleba, to mám na hlavě, to je tady to. Srdíčko. Ahoj, FreeScoote, a jdem si to přečíst. Píšu ti jak z principu, tak ze zvědavosti. Na tvé videa se už koukám nějakou dobu a musím ti říct, že tvůj začátek byl zajímavý. Bylo to úplně něco jiného než je teď, což neznamená, že nic špatného. Tvoje tvorba se posunula hodně dopředu a jde vidět, že tě natáčení moc baví a dáváš tomu hodně. No to je celkem dost říct, protože kdybyste viděli moji docházku ve škole, tak jakože fakt tomu dávám hodně. Tvoje videa mají jiskru a jsou určitě více originální než klasické vlogy o tom, jak jsi se měl. Dotyčná nebo dotyčnej, ok, já vím, že to je dotyčná, mluví o tom, jak jsem natáčel denní vlogy, takže já jsem viděl, že bylo dobře, že jsem je zrušil. Taky to bych chtěl poděkovat Atimu, protože ten mi poradil, že mám zrušit, že prostě denní vlogy třeba zajímají lidi, kteří se chtějí podívat na někoho známého, jako je třeba Gogo, jak si žije denně a podobně, takže pro ty by měl být denní vlogy a ne třeba pro lidi, kteří jsem jako já. Strašně ti držím palce, abys to dotáhl co nejdál, protože ty na to máš. Já na to mám, si poskočím, si vyskočím, já na to... No dobře. Máš před sebou velkou budoucnost, Free. Teď to hlavně nezdávej. Věřím, že si splníš všechny své sny a dostaneš se co nejdál. Kdybys potřeboval kdykoliv pomoc, stačí mi napsat, jsem tu vždy pro tebe. I pro tebe. Jako já bych tady potřeboval dole s něčím pomoct, jako chápeš, chápeš, ne, jak to myslím. No přece. Drž se, kamaráde, love you. Poky a srdíčko. Děkuji moc, ještě tady jsou nějaký PS. Promiň za škrabopis, pokinka se učí psát, still hate me, jej. Fakt děkuju, krásný dopis, je to od Karolínky, Karolína Vetchá, neboli Poky. Děkuji moc, to je kamarádka z Brna, strašně moc děkuji. Takže nádherný dopis, fakt děkuji. A jdem se podívat na poslední obálku a největší obálku, kterou jsem kdy dostal. To je tady ta obálka, je to od Kristýna Vochová. Podíváme, máme tady výkres a dopis, já nejdřív ukážu ten výkres, aby to bylo zase na přeskáčku. Tak, tady vidíte výkres, jsem tam já. Je to fakt úplně, já nevím proč, mě se to strašně líbí. Vypadá to fakt jednoduše, ale musí to být strašně moc těžký třeba něco takového vychytat, aby mi to bylo aspoň trošku podobný. Fakt jako, když se na to podívám, tak jako, sice vypadám jak vietnamská kuchařka, ale fakt jako, že je mi to podobný. To neznamená, že jsem vietnamská kuchařka, já umím jedině tak vietnamskou polívku. To neznamená, že jsem vietnamská kuchařka a nemám nic proti vietnamským kuchařkám. Nic nemám proti vietnamským kuchařkám.
Ty vole, dneska mluvím nějak rychle. Takže fakt děkuju moc za ten výkres, je to nádherný, fakt děkuju moc. Hned si tady ty dva výkresy, který jsem dostal, no tak si je tady někde vystavím, třeba nad postelí, nebo někde si je vystavím, protože fakt děkuju moc. A dopisy si budu schovávat do jedné krabice. Tak a jdeme na ten dopis. Takhle vypadá ten dopis. Jo, jsou tady po stranách ty příspěvky takový, jakože Big Shock Chai je ten je napsaný. Frajerka viděla jakože můj reklamu na Big Shock. Ahoj Kubo, poznal jsem tě na Pragofestu. Když jsi hrál se žralokem a pak když jsi... Se žralokem. Jo, s tím nafukovacím žralokem, dobrý, chill. A pak když jsi měl přednášku s Koranem. Fakt super přednáška. Děkujem, fakt jsme se snažili. Sice já jsem tam byl takovej zaostalej, jakože jsem moc nemluvil a spíš mluvil Koran, ale taky jsem si to hodně užil. Tak jsem si říkala, že se na tebe kouknu. Tvoje videa mě celkem zaujaly. Poslední dobou mě baví ty tvoje pranky, i když asi nikdy nedopadly tak, jak měly. No to nedopadly, protože Češi jsou prostě fakt s prominutím kreténi. Buď jsou moc inteligentní, anebo jsou úplný kriplové. Fakt jako nechápu to. Máš super videa a doufám, že nepřestaneš točit. No to fakt nepřestanu. I přes ty hejtery, který mám, tak fakt nepřestanu točit. Snad si to přečetl bez větších problémů, protože to píšu v autobuse. Ach. Ty české silnice. Měj se hezky, Kristýna Kvochová, srdíčko. PS, pozdrav prosím do videa mě a moji kamarádku Anetu Kopejtkovou. Tak já zdravím Kristýnku Kvochovou a Anetku Kopejtkovou. Jej! Děkuju moc za tento dopis, je to stručný, krátký, krásně se to dalo přečíst. Fakt děkuju moc, nádhera. Děkuju strašně moc. Jinak to bude teda všechno pro tady to video, takže pokud se vám video líbilo, tak mi dejte like, popřípadě odběr, pokud chcete více videí. Můžete mi napsat do komentářů, co se vám na tady tom videu líbilo a co se vám na tady tom videu nelíbilo. Můžete mi taky napsat, jako jak se vám líbí takhle to pozadí, jestli to je dobrý takhle, pak jakože je to takový prostě jiný, je to něco jiného, než je to modrý, třeba to tu modrou zeď bych nechal při nějakých normálních vlogách, nebo sketchích, nebo... Sketchích, ne, ten byl potřeba prostě při normálních vlogách a to černý pozadí bych nechal takhle pro tu poštu, pro flízkuta. Já se teda s váma loučím a pí s váma lidi. Mama was queen of the mumbo, papa was king of the Congo. Deep down in the jungle, I start banging my first bongo. Every monkey like to be in my place instead of me, cause I'm the king of bongo, baby, I'm the king of bongo.